dělení číslem 9, strana 7, cvičení 2. Přečteme si zadání. Znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Znění slovní úlohy. Na parkovišti stojí 36 aut. Jedna devítina aut má červenou barvu. Kolik aut na parkovišti má červenou barvu? Tak tady jsem zvědavý, co udělám s tou jednou devítinou. No nevadí, až se k tomu dostaneme. Celkem out. tady 36. Podívám se do znázornění, čtyři řady po devíti, takže 4x9, 36, to souhlasí. Červených aut, no a jsme u toho. Jedna devítina. No tak já to tam napíšu. Jedna. Devítina, jak se to píše, měkké i, také měkké i. Devítina. Devítina. Jak se jedna devítina počítá? No, to se ten celek rozdělí na devět stejných částí. Takže 36 děleno devíti rovná se. 9, 18, 27, 36. 4, 4, musel jsem si pomoci řadou. 36 děleno 9 rovná se 4. Tak, a teďka jdu vybarvovat tu jednu devítinu. Tak, tato čtyři auta tvoří jednu devítinu. Nebo tato čtyři auta tvoří jednu devítinu. No ale na parkovišti většinou se auta Nerovnají podle barev, takže i takhle rozházená auta tvoří jednu devítinu. Záleží na vás, já si vyberu srovnaná auta a tohle je ta jedna devítina. Takže, červených aut. Kolik aut na parkovišti má červenou barvu? Takže na parkovišti jsou čtyři červená auta. Na začátku věty velké písmeno: na parkovišti. Párkovišti. Tadyhle mám napsáno, abych to dobře napsal. Parko po v měkké i není ve výjmenovaných slovech. Párkovišti, těm měkká souhláska, měkké i. vyšti, jsou čtyři na červená, červená, au no ale, hm, mě tady nejde do hlavy. Tady ta jedna devítina, když jsme v matematice a tam se většinou všechno vyjadřuje pomocí čísela. Já tady píšu jedna devítina. A víte co? já něco vím a já vám to řeknu. Když napíšete takhle jedničku, pod tím čárečku a potím dvojku, tak to sečte jako jedna polovina. Tohle je jedna třetina, tohle je jedna čtvrtina, No a schválně, kdo odhadne, jak napíšu jednu devítinu. Ano, jednu devítinu. Takže takhle se to píše. Ale pšt, já jsem vám nic neřekl.